Dobrý den. Občas dostávám dotaz, že u prezentace nejde zvuk, tak bych jsem jenom chtěl ukázat. Vlastně prezentaci jsem si z úložiště stáhl a otevřel jsem si tady, jak nahoře můžete vidět, normálně v programu PowerPoint, tak jak kdybych ji chtěl tvořit nebo dále předělávat. Takže mám v programu normálně otevřeno. Tady vpravo vidíte logo toho zvuku, toho symbolu, takže nějaká ta zvuková stopa tam přiložená je a stačí tímto tlačítkem nahoře nebo klávesou F5 po případě prezentace a přehrát od začátku. Ráda bych vám pomohla, jak si nastavit svoje hodinky Garmin Vivo Fit 3 a propojit je s vaším chytrým telefonem. Co potřebujete, je jen mobil, který je připojen na internet, buď přes vaše data nebo přes Wi-Fi a zapnuté Bluetooth. Pokud si najdete aplikaci Code Play, případně Google Play, tu otevřete. V této aplikaci si potom vyhledejte Garmin Connect a když se podíváte, tak můžete zmáčknout tlačítko instalovat, pomocí kterého tuto aplikaci nainstalujete. Následně se vám zobrazí tato nabídka, kde vyberete vytvořit účet. Protože účet ještě nemáte, pokud byste měli, tak byste zmáčkli druhou možnost přihlásit se. Vytvoření účtu po vás bude chtít aplikace v mobilu několik informací. Budeme si je postupně odprávit. Nejprve chce název. Jedná se o název toho zařízení ve vašem mobilu, takže můžete třeba zvolit své jméno, přezdívku, záleží na vás. Potom vyžaduje aplikace váš e-mail. Prosím, zadávejte e-mail, který používáte ve škole. Mohl by tedy vypadat podobně jako u tohoto profilu, co vidíte teď na obrazovce. Jméno, příjmení, zavináč, nějaká škola asi, .cz. E-mail zadáte ještě jednou pro potvrzení, že jste se nespletli při jeho psaní. Pod e-mailem potom chce aplikace, abyste si zvolili heslo, které budete používat, když budete do ní vstupovat. Takže zvolte si heslo, jaké chcete, takové, abyste si ho i zároveň dobře pamatovali. Poslední informaci, kterou ještě aplikace chce, je oblast nebo země, kde se nacházíte. Měla by tam být přednastavena Česká republika, stejně tak, jak vidíte tady na obrazovce. Pak už jen stačí souhlasit jednak s tím, že budete získávat nějaké informace o produktech Garmin a potom ještě s tím souhlas, že vám bylo minimálně 16 let. Pod 16 let nedovolí ta aplikace vytvořit účet, takže i přesto, že vám ještě 16 let nebylo, prosím zvolte si, že ano, a pak zadejte další. Potom ještě jednou potvrdíte souhlas užívání té aplikace. Takže zakliknete, že jste se seznámili a dáte další. Na této tabuli potom ještě zadáte procházet všechna kompatibilní zařízení a z nabídky vyberete možnost Vivo. Následně se vám zobrazí tyto modely a vy si vyberete Vivo Fit 3. Ve svém mobilu pak můžete vidět, že se vám zobrazí tato tabule, která říká, že jste připraveni už spárovat, připojit se k vašim hodinkám Garmin Vivo Fit 3. Takže stačí dát připojit. Na hodinkách pak zmáčknete jediné tlačítko a vám se zobrazí takový symbol, který je podobný Wi-Fi. Takhle to vypadá, když ty hodinky hledají mobil, na který se chtějí připojit.
Následně vám hodinky zobrazí číslo, které by mělo sedět i s číslem uvedeným ve vaší mobilní aplikaci, takže ho tam zadáte. Tady opět vidíme symbol na hodinkách, který značí propojení s vaším telefonem a na telefonu můžete vidět, že také hlásí propojení s vašimi hodinkami. Takto se na mobilu potom zobrazí, že náramek byl synchronizován, spárován, úspěšné, takže dáte další. Následně vám na mobilu vyskočí nabídka nastavení soukromí, kde si nastavujete, s kým chcete sdílet vaše informace. Pro účely naší studie stačí, pokud si tam nastavíte pouze já. Tady vám aplikace ukazuje, na co se bude ještě ptát, aby vám pak poskytovala přesnější informace. Takže můžeme dát další. První informaci, kterou po vás bude chtít, je vaše pohlaví, takže zvolím pohlaví žena nebo muž, potvrdím tlačítkem další. Tady nastavíte vaši výšku, můžete si volit i jednotky, kterých budete tu výšku uvádět. Většinou jsme zvyklí na uvádění v centimetrech. Je to vaše volba, můžete si vlastně scrollovat těmi tlačítky. Nastavíte si pak svoji hmotnost v kilogramech, datum narození. Je možné, že datum narození bude chtít aplikace takové, aby vám byl minimálně 16 let, takže pokud by vás nepustila dál po nastavení opravdového datumu narození, tak prosím nastavte takové datum, abyste byli minimálně 16 letí v současnosti. Dále máte možnost nastavit si, v kolik chodíte orientačně spát a kdy vstáváte. A vlastně v tomto rozmezí, kdybyste normálně spali, vás aplikace nebude upozorňovat například na počet kroků a podobně. Tady máme nabídku různých designů, jak by mohla vypadat úvodní obrazovka na mých hodinkách. Takže jenom je to věc vaší preference, co by se vám líbilo, jak byste chtěli, aby ta obrazovka vypadala. Některé možnosti vám ukazují šiškové hodiny, jiné digitální. Jsou tu i možnosti, jsou to ty napravo, kde vidíte i počet kroků nebo poměr ušlých kroků k cíli, který za den máte nastavený. Takže záleží na vás, můžete si zvolit, co se vám líbí. Také věc, kdy můžete si vytvořit cíle přizpůsobené přímo vám. Toto teďka úplně neřešíme, takže stačí dát prostě přeskočit a jdeme na další možnosti. Můžete si zvolit zde, jestli chcete propojit hodinky i s kalendářem, pokud používáte nějaký kalendář přes internet, záleží na vás. My ho většinou povolujeme, ale můžete to klidně i zmáčknout dole přeskočit. Dále, pokud chcete, aby byly hodinky propojeny i s vašimi hovory, zase můžete si zvolit buď povolit přístup nebo přeskočit. Záleží na vás, jak vám vyhovuje. Tady ještě vidíme vyšší informace ohledně podmínek užívání aplikace. Pokud chci, aby aplikace správně fungovala, tak potom zadám souhlasím. A následně se mi zobrazí tato tabule, která mi potvrzuje, že všechno nastavení proběhlo v pořádku a já dám už jen dokončit. Poté se mi zobrazí ještě několik potvrzujících tabulí. Tady pouze znovu souhlasím, takže dám OK a mohu jít dál. Stejná záležitost. Potvrzuji, že chci být propojena
s mými hodinkami. U nás jsou to Vivo Fit 3 teďka, co nastavujeme, takže dám OK. A následně už vidím, jak aplikace bude vypadat v mém mobilu. Vidíte, že třeba mi ukazuje, kolik kalorií už jsem dnes spálila. A samozřejmě jsou tam i další věci, které byste viděli, kdybyste scrollovali dolů v té aplikaci. Tak a teď už mám aplikaci tedy nahranou v mobilu, už jsem propojená se svými hodinkami, takže si ukážeme, jak budeme aktualizovat informace v té aplikaci. Na obrázku můžete vidět, že jsem se šla kousek projít, udělala jsem 75 kroků, to mi zobrazují hodinky tím, že je tam nějaké číslo a jsou tam takové dvě nohy, 2 stopy. Když podržím to jediné tlačítko, co na hodinkách je, podržím ho delší dobu, tak mohu vidět, že se mi zase zobrazí symbol podobný připojení k Wi-Fi a znamená to, že hodinky se mi začínají propojovat s mobilem, s tou aplikací v mobilu. Tak i ve svém mobilu v té aplikaci vidím, že se něco děje, že probíhá nějaká aktualizace a následně tyto ušlé kroky už v aplikaci vidím. Vidím tam i jiné informace, jak už jsme si ukazovali, třeba spálené kalorie, ale i další. Můžete zase s tím si více pohrát, různě scrollovat a zjišťovat podrobnější věci, které by vás osobně zajímaly.